Dobrý den, já jsem Ondráš Přibyla, vedu organizaci Fakta o klimatu a jménem celého týmu bych vám chtěl poděkovat za vaši podporu. A v tomto videu bych chtěl shrnout, čím jsme se zabývali v roce 2024. Asi nejvíc hrdý jsem na dvě analytické studie, které se týkají budoucnosti české energetiky. Jedna se dívá do blízkého časového horizontu a na možnost vypnutí hnědouhelných elektráren někdy před rokem 2030. No a druhá na to, co by zařídilo levnou elektřinu v dlouhodobém časovém horizontu, někdy kolem roku 2050. A tedy vlastně na otázku, jestli je nebo není užitečné stavět jaderné elektrárny. Obě tyto studie jsou oceňovány experty z ČEZu, z ČEPSu a přispívají diskuzi o tom, jak transformovat českou energetiku. Mohli jste nás taky vidět v médiích. V uplynulém roce jsme měli přes 600 výstupů v rozhlase, v televizi, kdy jsme komentovali buď aktuální dění okolo klimatické změny nebo nějakých extrémních událostí. No a nebo jsme se vyjadřovali k možnostem dekarbonizace, proměnám energetického mixu a podobně. Také jsme pokračovali v naší běžné činnosti, to znamená, natáčeli jsme podcast 2050, vydávali grafiky a chodili přednášet do škol nebo do firem. O tom všem se můžete dočíst v naší výroční zprávě. No a co chystáme v letošním roce? Asi hlavní věcí bude vydání Atlasu dekarbonizace Česka. To je publikace, která mapuje, jak snižovat emise až někam k uhlíkové neutralitě ve všech sektorech českého hospodářství. Součástí Atlasu bude i online kurz a vyjedeme s ním i do regionu, kde budeme mít přednášky nebo další živé akce, aby se informace dostaly k co nejvíce lidem. Takže ještě jednou děkuji vám za podporu, děkuji, že chcete být součástí řešení a užívejte si to krásné jaro.